Takže ahoj lidi, dneska je to recenze na Stroll IS 4. Držte, já jsem zamřel dveře, zase jsem na to zapomněl. Tak já jsem tady. A teda recenze na Stroll IS 4, desítkový ruský tank. Pancíř, to už poznáte, že má fakt skvělé ocelová zeď skoro v každé bitvě. Ta medaile, jo. A co se týče toho díla, tak kvalitní. Na to, že dává 440 damage, tak ten tank je hrozně silný. Přijedete, střelíte, nabijete, přijedete, střelíte, to je prostě hrozně silný tank. A koukám, že se mi nějak plní ty hvězdičky tady, protože já jsem měla ještě dneska 3000, už mám 7000, to je zajímavé, co? Ani nevím, jak se to získává. Nakoupil jsem si Mardera, protože ještě vám bych rád něco ukázal. Tady bych si chtěl začít tuto linii. Celkem hezky. A my nebudeme přeskakovat, takže už spustíme bitvu, už asi nemám co bych k tomu stroji řekl. Asi ne. Jak měl bych už natačet díl než jenom 10 minut, takže si to možná užijem, možná i s třema bitvama dneska. Já vám to střihnu asi ne, nebo chcete čekat. Mapa Murovanka. Tak si počkejte. Jinak jestli kdo hrajete vodku a chcete tento pohled bez zaměřovače všechno, tak si zmačkněte v najdvoj, ten klasické byl zmačkněte a takhle se vám to udělá a večkám to zase vapne. Jinak vidíte, že jsem proti dosilným tankům. No. Jako Jack Panzer S, to ten by se mnou neměl problém z boku. Ale zepředu se mnou mají problém vlastně skoro všichni. No, čili ty devítky se mnou budou mít hrozně velký problém, protože mě občas odrazí i třeba AMX, tady ten desítkový AMX, já vám ho potom ukážu. A já se jako budu snažit v tomhle videu, teda v této recenzi, jenom videu, to je jedno, se vám budu snažit ukázat co nejvíc tento stroj, prostě kolik podráží a doufám, že dosáhneme vítězství a nějakého dobrého skóra. Protože netočím to video tak, abych vám neukázal nic. Tak ještě se pojďte na ten kanon. Jo, to vypadá jak nějaká... Všechny to říkají urvaná trup. Střelu. Je 485, tak krásně. Ne, když si asi říkáte, že za jižním předním a že se jich bojím, jako docela jo. Vy byste se báli taky, kdybyste hráli s IS 4 a viděli byste na sebe pohled. Varota už mě prorazil někam. Kde to bylo? Nevím, mám to někde. Že to by mě asi neprorazil, kdyby mě střela, no to tam má. Ale ti teď mám hrozně silný pancíř. Aha, tak s tím se netrefil. Těmi tělí, protože nemusíte bránit základnou. Kdyby ten typ ještě heavy mal, ty 7 byly tady, tak já bych si je takhle obal. Takže vlastně to tam bylo obsadím. To je admina, dobře. Tak jo, víte, že to nabíjí fakt hrozně málo. Jako na to, jaký to dává damage, to z trojka nebo ta desítka dávají tak stejně a nabíjí fakt mnohem víc. Takže to už nepotřebuje. Jo, tam někdo prorazil. Ten typ je 4 heavy, se postavil jako tam, kdo předu, my bychom zajížděli za něho, ale by to bylo celkem dobré, no. Včera ten ruský tým. Ale to věžičku, paráda, ne? Tak jsem jim to zasekl. Ty počkej, dostal ještě to? Aha, jsme na ně sami dva.
Pokud ne, tam 3, 4, 5, 6, no tak 6. 6 má... 6 má 5. No, tak ne, úplně jako 6, to tam je tak ještě hodně. Do pásu lidi. To vážně. Počkej, na mě měří? Aha. Ten byl tolik kouře, že jsem to ani neviděl. Vlastně ani já jsem si vždycky říkal na starém účtě, ještě když jsem měl i 4, že ten nejvíc vzkytání by bylo chtěl. A jenom 371. To je docela škoda, ale možná, že si mu dal nějaký jiný. Takže tomu říkám Porčen Krumpáč. Leopard by se asi nelíbí, že to možná ježdíme. Paráda, ale jdeme si to na... Já už mám 4052 dny. Nějak není to rychle, jo? Tohle je krásná výhra. Zážiš, motor. Jinak motor je prostě hrozná, to, na motor tam a tam hrozně trpí. Jako víte, jak já jdu pomalu s motorem 15, ale za chvilku se to změní. A teď se rozjedeme úplně tedy. Aha. Zníč toho objekta, prosím. Aha, tak nevadí. Chtěl jsem si ho zničit, no. Tak. Ale já, kdyby jsem aspoň jednou poškodil tam toho, tak máme nad 4000, což je hrozně super. Ale to už se nám asi nepovedá, může být kdekoliv. On určitě někde tady, jak ukazuju, to je tím nižší na minulatce. Jde tam určitě s tou kempy tam někde. Nebo on si přijede asi... Díky, pojďte. Když to kepnu, tak ten AMX bude mít hroznou radost, že to přežil, že? Já tam musím jít. A já tak on byl naposled viděn tam. A my teď jenom sám. Že tam není, to jsem toho. A počkej, nevím, jak ještě tady. Kdyby ho teďka potkal, kdyby mi tady projel, aby ho tak se jim mohli. Myslím, že to on mi tu neprojel, dám se nás bojí. No. A myslím si, že má ze mě asi největší strach. No. A jo, přestali to kepovat, super, už ho našli. Obejo 140 samá, no. Asi ho dostal. Ne, 4052 damage, 1570 odražení, 237 zesplotnutí, to je hrozná bomba. On už jim neujde. Už jsme to vyhráli, no, takže viděli jste i 4, ještě jednu bitku dáme, to se mi pak baví. Ale zase je problém, že to desítka a hrozně prodělává, úplně hrozně. A to samé estovka, proděláte už než vyděláte, teda nikdy, no. Ale ukažte ty medaile. Jinak dneska jsem získal, aha, nevadí, jinak dneska jsem získal medaile, která mi dala 20% slevu na nějaké prémiové tanky. Takže ho uvidíme. Tady dáme ještě tu jednu bitku asi. Já jsem vám chtěl ukázat tu desítku francouzskou, co jsem vám říkal, že mě někdy prorazí. Na začátku jsem to říkal zbytečně.
Včera jsem jinak vyplo to natáčení s tím T62. Takže já se omlouvám. No a já vám to střihnu a uvidím se za chvilku. No. Jinak ještě jsem vám chtěl říct, že do budoucna si asi budu kupovat tuto Artinu. Buď tuto, anebo si budu muset našetřit na tuto, jo, takže budu si užít debitku. Takže já jsem tady, vzal jsem si tu nějaké pomocníky do čety. Jo, musím mít tu airsoftku. Počkejte. Pak můžeme vzít destovky asi, pokud neopustí chatu. Bylo celkem fajn, kdybych neopustila. Takže nevím, jinak dneska jste mohli vidět, že je v prémiovém obchodě sleva na nějakých 100 korun, sleva na typa 64, kterého já už mám, takže mě to zničilo. A ještě bych chtěl udělat jednu recenzi na tank typa 64, kvůli tomu, že ty recenze se mi moc nepovedly, jako jste tam neviděli nic, takže bude ještě jedna, nevím, dneska, jo, dneska. Dneska bude osobačka, teda už je jako vážně a dýmno, no to bylo zapas. To estovka si dává, já s estovkou hrozně dýmkám, protože to hutní se můžete do vahy a střelí vám, když může vám. Dýmnul za 750, víš? Co chcete dýmnul za 750? To víte, jak tyto tanky dlouho nabíjí s těma ušnicama? Třeba estovka nabíjí 16 sekund. Tak už to mám celkem dobrou posadu. Ale jinak nabíjí tak 20 sekund. Už to je 0 sekund. Nebo na to dělo, jako co to má za výkon, tak jako tak je to vlastně asi normální. To tak už je hloupnice. Ale nechtějte desítkové artiny do garáže, to je strašné. Já jsem to ještě neměla, jo, ale když jsem se koukal na tu YouTube, 40 se zničenou munici, katastrofa. Jako, sice damage slušné, jo, ale nabíjení, to vážně, než se vám to nabije, tak už zničí jako tam, to už nemáte to. Prosím, kamaráde? Posrám. Aha, to na mě byl menší, tenhle debil. Mě to tam střelo, to ta lížička. Máš to ty nájepléno? Ale to byl ten. Ale děláte si srandu? Víte, na tam mě furt pálí tady. Tak proč si to nemůžu upravit? Aha, jo, to je přesně to, na co estovka trpí. Pasy, hrozně. Ta hloupnice, když střelíte pas a nabíjete možná ještě 20 nebo 16 sekund, tak to vás tak naštve, hele, že vy si vystřelíte, nikomu nic neuděláte, nic neuškodíte nebo zničíte. Tak co to je za magura tohle? Já on si všude na mě počíhá. Tam je, hele. Tak já myslím, že už by to pro toto video stačilo, takže nebojte se, teď jdu natáčet recenzi na typ 64, já už vím, že jsem tu recenzi točil, ale prostě chci udělat ještě jednu, protože to je víte, jako to je za stejně? Těch jsou mouse si všichni objeli, to jsou hrozně, ukončím si hvězdu smrti. Která dává 1800. Když se jich bojíš, jako vážně, ty máš zásobník.
No, to nevadí. Tak jo lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, tak dejte like nebo odběr. A poučí se s váma tato desítková arty. Tak jo, ahoj.